Hrada, nejvyšší soše Ježíše Krista v českých zemích. Musím říct českých zemích, protože je v tom i Morava a Slezsko, aby se hned proti mě neobrátili. Nacházíme se v rezortu Svět v Úžicích. Socha je 4,5 metru vysoká, rozpětí rukou má 4 metry. I se soklem dohromady měří 6,15 metru. A je to jediná socha tohoto typu, kde se dá Ježíšovi šáhnout na nohy, jinak vždy je ten podstavec tak vysoký, že to nejde. A když se mu tady na nohy sáhne a něco si přejete a obejdete sochu dokola, tak by se vám v nejbližších okamžicích nebo dnech mělo splnit něco příjemného, neočekávaného. Jinak tady vznikají dál zahrady, jsou stále ve výstavbě. Bude to tady asi velice rozmáchlé. A tamhle například vidíme nějakou pyramidu z kamenů, tamhle vidíme baštu z kamenů, tamhle před námi už je vlastně taková brána dřevěná, která ústí do takového systému příkopů a valů, které jsou krásně takto cestičkami vlastně protkány. A určitě se tady chystá do budoucna ještě něco dalšího, zřejmě možná ze světových staveb, protože skutečně to dokončeno není. Ta socha ovšem dokončena už je, není to tak dlouho, v létě se na ní ještě pracovalo a dnes už je takto hotová. Takže teďka jsem sešel k té bráně, o které jsem mluvil, a tamhle právě nad námi na takovém pahorku se nachází ta zmiňovaná socha. Teď nám na ní i krásně svítí slunce. Tady dole má z nějakých rostlin vysázené srdce. No a tady to jsou vlastně, jak jsem říkal, ty příkopy, valy. Uprostřed je takový kopeček, na kterém taky může něco do budoucna stát. Tady v tomhletom mají výběh zvířata. Zase do budoucna něco nového ukážem, až se tady něco nového objeví. Prozatím tedy socha Ježíše i s popisem, který navádí už vlastně z kraje toho rezortu, kudy se k té soše dostat.